Zdravím všechny a vítám vás u mého druhého dílu ze hry Drakensang. A jak vidíte, tak jsou ještě Velikonoce a tady budeme mít dneska v tomto díle budeme plnit úkoly. Já už jsem si ty úkoly nachystal, mám nějaký tady připravený, takže zhruba 3 úkoly bychom mohli dneska zvládnout. Nevím, jak to bude časově, možná méně, možná ještě si nějaký přidáme. Nebudu to zdržovat, pojďme na to, dlouho jsem to teda nehrál už, od toho jsem si to ani jednou nezahrál, takže bude to možná fail, tak pustíme se do toho. Tak nejdřív s tím koníkem dojedeme kamsik. Jinak mám dráčka, kdo by si nevšiml, toho jsem vám minule nestihl říct, nebo zapomněl jsem nějak říct. A ten mě teda dost dobře jako pomáhá a on je vlastně skoro mezi nejlepší ty pety patří. Tak tohle jenom jsem vám chtěl říct k tomu. Au. Tak a my se půjdeme vydat tady, ukazatel nám to ukazuje a i na mapě. Je to tak, že půjdeme za těma šípkama a zabijeme nějakýho bosse. A něco nám z něj asi padne, nevím, prostě. Potom mám ještě u toho portu přečtu, co to je za úkol, co je to vlastně zač a co máme vlastně splnit. Určitě se bude jednat o nějakou rubačku, někoho prostě zmlátit. Tak jdeme do žaláře duší a tady se odehrávají asi všechny úkoly, jestli si to dobře pamatuju. Teďka se to bude chvilku načítat. OK, celkom rychle se to načetlo, tyjo. A tady je ten nějaký boss, takže tam půjdeme, takže přečtu vám úkol, počkejte. A jak jste mi, jo, úkoly jsou tady, ne, takhle, úkoly. Takže, vezměte za, počkejte, tohle, jo, nesmrtelná láska se to jmenuje. Vezmi zástupní prsten z neživého těla rytíře Leonarda, přines a zástupní prsten zpět rytíři Leonardovi v Verianově útočišti. OK, tak tohle je náš úkol a za to je celkem jako, tož ujde to a já jsem sice ty zanedbával, jinak tady máme další 2, ty vám potom přečtu. Tak a teďka se pustíme na toho bossáka, nebo co to je za týpka, počkat, já si tam dám zase ukazatele. Tak, OK, tak to nějak už máme, tak on je tam někde. Super, to je jako úplně nemilé, teďka jsem vypotřeboval teleportaci. Nějak se mi to malinko laguje. OK. Portnu se tam, dolů. Počkej. Počkej. Mně se tam nejde portnout, ne? OK. Lol. Tak. Dobře, mám tak, vy. Tady mám, tak to jdeme pěšky, no. Tady je nějaký ten boss. Jdeme ho zničit, jdeme ho zrubat. OK, zbijeme ho. Jo, to je on vlastně. OK. Au, celkem jako umírám. Tohle není úplně optimální. Dobře. Celkem ho jako dáváme. O, je po něm už za chvilku. Prosím. OK. A padlo nám to, takže úkol máme splněný. Ještě se tady nějak pohrajeme se těmato, protože ty mě celkem štvou. To je nějaká... No nic. Tak jestli tady ještě s těmato a se budu jinak pak vám věnovat. Teďka zatím zrubujeme tyto. OK. A s těmato se nebudeme štvat, tak. Dobře. Takže OK, takže úkol máme tak nějak splněný. Takže co jsme dostali vlastně? Mrkneme se do inventáře. Jo, tohle je ono. Zástupní prsten rytíře Leonarda. Jsme dostali. OK. On se jako celkem jako hodí, hej. No dobrá, tedy. Takže si vezmeme svýho koníka.
A jdeme se vrátit, přinést zásnubní prsten. OK, tak jdeme mu vrátit ten zásnubní prsten. Tohle byl úkol v pohodě. Tak. Sice tam byl nějaký problémy s teleportací, ale jinak v pohodě. Mně to nějak nešlo totiž. Dobře jsme si to vyndali. Tak teďka se asi vrátíme zpátky do města, je to do města, já nevím, kde to, kam se máme vrátit, kam to máme dovíst, Verianovo útočiště to je. To je tamto dole, takže si klidně můžeme dát zpětnou teleportaci. A vrátíme se teda do města. Ne, pojď, rychle, jo. Už po mně šli ti bídáci. A tak a jdeme si pro to splnění úkolu. Já si můžu klidně tady v tím nastavit tu vílu. Ta by mně přišla lepší tady. A jdeme rychlejš. Brak. Tak a jsme tu. Teďka jdeme k tomu týpkovi. On je tu tento. OK. Děkuji ti za navrácení mého prstene. Jsem dojat, OK. To nechci zatím. To potom, když tak někdy příště, kámo, neboj. Mám tě jako... A půjdeme na další úkol. Zabij Grovely. Asi tady, tak jdeme na toto. OK, nějaký Grovely. Nevím, co to je za týpky, ale jdeme je nějak zničit. Asi dám opět toho draka, to mám jenom tady. Tak pro efekt. Pro efekty tady mám, takže si to dám. Vypadám nejistě, já vím v tomto. V těch bojích. Takže si dáme dráčka. A míříme někam sem a tady jsou nějaký ty Grovely. Co to je furt, já nevím prostě. To je ona. Lol. Z 25, jo? OK, tak jdeme hledat další. Jo, tady je. Pojď, bouchni. Tak máme nějaký Grovely, tak tady je další, já na ně kašlu úplně. Dobře, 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 dobře. Tyjo, tady jich je. Dobře, ale. Dobře, že jich je tady tolik. OK. Vás jako tady úplně mě štvete celkem. Tak, tady ještě jedna. OK, tak máme další Grovely. Máme jich už 10, takže ještě nějakých zhruba 15. Tak, na pána. Míříme za dalšími. Tady byla jenom jedna taková samotná. Tady je nějaký týpek, jdem si ho zmlátit, prostě. Lidi. Jdem ho zmlátit, on je takový jednoduchý úplně. Už čtvrté. OK. Tak jdeme, to je tady. A už máme 13 a ještě z nám zbývá pár, takže ji podáme se tady. Tyjo, oni jsou nějaký nakřoplí, tady někde. Ne. Nebo někde je už načal. Lol. Nejde to, aha. Pojď. Ne, pomoc. Dobře já. Dobře já, tak tady je. OK. Jo, tam jsou, oni jsou potom tam dál. No dobrá, tak jdeme tam, počkej, ne. Tak, když tak se teleportneme, to nám pomůže. Tohle bude teda fakt jako děsný díl s nima. Budete úplně plnit úkoly, budeme dávat. To je typ. Už mě štvete. Na pána. Tady je vás hodně. Tak. Takže ještě nám zbývají 3 zhruba. A potom půjdeme na další. Aha, zabij také 100 nemrtvých lučišníků. OK, tak už plníme tak 2 úkoly.
To jsem se ani nevšiml. Tyjo. Ty jsou nějaký monej. Jo, tady je ten lučišník. OK, tak já mu dám. Já mu dám jako. Lol. Ale prsteré. Ty. Tak jdeme. Mí čtvrtý hoši. Tady už je ten týpek, on se tu je zase respawning. Počkej, 6. OK. 5. 5 dáme. Maj to. Tohle jako nebudu si dělat na mě. Tak, tady je další. Ale teďka budeme jako to dělat po pořadě. A máme ten úkol splněný. Obroucho. A ještě zabít ty lučišníky. OK. Tak to zní jako jednoduchý úkol. Takže. A rovnou tu splníme i ten další. Kde je ten lučišník? A tady ještě jeden. Já jsem si říkal, že co dělá na té mapě. Tyž. Aha, to si vemu když tak na to mrknu. Aha, on to oživuje, super. Ty už někam štveš ty. Nebudeš oživovat. Tak, padej. Takže ještě nám zbývá nějakých pár. Tady jsou další. Jsou tady po jednom, to je blbý jako. Počkej, tak. Asi dám takhle, tady je nějaký typek. 24. Kámo, nechtěl bych. Já jsem o pár levelů. Tak. Už máme 77. A on mi je jako tady ničí, jako... Ještě k tomu má nějaký výhody navíc. Tady jsou další, no. Jo. Úkolová navigace je aktivní, OK. Tak máme nějaký ty úkoly už splněné. Hele, tady byl. Dobře. Já bych tu dal až strážce. Tak, a jdu zatím zabít ty zmetky. Do nich! Pojďme! Pojďme do nich, lidi. 88 už jich máme. 89, 90. Dobře, 93. Boom. Prásk. Kill. Yeah. Tak další opasek, nějaký modrý, ty. Co v těch barvách tady fakt nevyznám, ty. Já jsem to kupoval kdysi dávno. Úplně bez hlavy jsem úplně všechno. A ty jsme. Mě zbít. 100! Máme úkol splněný. Ukaž, jaký mám ještě úkol. Mrknu se na ty úkoly, až nevím, jestli už máme. Jo, tady ještě. Máme hele, tady je 21, nechtěl bych. Jo, tak to musíme se zase dostat tam. Tak si vemu svého koníka a jdem se tam dopravit. A jinak už máme skoro splněno pro tento díl, takže poslední úkol máme. Takže poslední úkol dnešního dne a dnešního programu, který bude splněn za chvíli. Doufám. Mám nějaké ty lagy. Počkej. OK, měl jsem nějaké to lagy, no. A dáme si toho koníka a jdem se na ně mrknout, takže... Se tam jdem portnout, tak. A musíme zabít ještě nějaký potvory tady, na této mapě. Aha, oni jsou až tam daleko, tyjo. Tak OK, já to střihnu, lidi. A ozvu se, až budu tady u tohoto portálu. OK, lidi, tak jsem tam. A portnu se, a jestli to bude další jako... Další ještě patro. Tak já fakt nevím. Doufám, že je to v tomto. A jo, je to v tomto patře. OK, super. Nějak mě sundali ty bestie mě sundali koníka. Tak musel jsem jako jít pěšky. Tak
to chvilku mě trvalo. Ale jinak je to v pohodě. Už tam jíříme. A mě nesekejte do mě. Nebudeš dělat zlobivýho. Nebudou jako zlobit mě. Tak. A jde to celkem v pohodě a už tam doputujeme. A jenom stačí nějak vykosit, vymlátit, všechno jim províst. To je tato, jo. OK, tak jdeme na ní. Tady moc tání. A jo, mám jednu medínku z ní. Tak kde jsou další nahoře? Tak. Tak další bedínka. Pojď sem. Aha. Celkem je jako mlátíme tady dobře. A máme 2 bedínky. Jsme dostali od nich. Boom. Tady je další. Tak, to vykosíme. Tady nepadlo nic? Ne, nepadlo. Tak jdeme sem. Tady je to slabá. Na pohodku. Tak. No, tady jsou oni. A je po tobě, kámo. Pojď sem. A máme už třetí je to. Pojď, dej se. Tak. Hezky je tady kosí málet, jo. Dobře, já jsem tady rozbil nějaký lehátko. Ne, nechte mě. OK, tady je podpora. Zase mám lagy, jo. Tak, nějak jsem je vykasil. A jdem se mrknout tady dolů. Ještě nějakých 12. Jak se tam ne? Aha, jo, tady je, ty. Tak, jo. Už mě štvou, jako. Tak. A jedna je tady nahoře. Nevím, jestli jedna. Kill. Další. Jak úplně rychle. Dobře. Nepadlo nic. Jedu tam na koni, ne? Na pána jedu. Přece nebudu chodit, ne? Ale ten mince. Super, to se hodí teďka. Když jsem v krizi. Když mě už to nechce děda zásobovat penězma. Nekecám, to byl vtip. Dobře, já. U tohoto se nedá ale moc komentovat, jo. Tak, dáme tady tohoto postracha. Ne, vedle. Ale tady mám jednu krabku. Dobře. Pojď do nich. To je furt oživuje, ne? Já to budu postupně stříhat, to je, ať je to takový zajímavý. Protože já nemám co komentovat a... Oni tady nikde už nejsou. Stěháš srandu, ne? Pojď, hledej. Opusť oblast a poté se vrať. OK, tak já se vám ozvu. OK lidi, tak jsem se šel podívat tam za do nějaké jinší té mapy a už se tady stěhla spawnout. Tak už se tady vyndáme, tak a už jako už mě tahle ta mise jakože moc jako nebere. Abych si vám přiznal lidi. Ještě to domlátím těch pár a už mě jako na to kašlu a už se portnu do města a s váma se tam rozloučím. Tady dole, co se...
Ne, to jo netrefilo, jak to... Ale další padlo, OK. Pojď zběr. Oh, OK. Si myslím. Tak, už jich máme 9. 9 lidí. Lol, tady nějaký týpek. Tak toho bych teda silně nechtěl potkat. Oh, a on jde ke mně. Help, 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 help. Oh, já umírám, ne, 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 help. Pomoc, pomoc. Ty boga. Tyjo, tak to jsem teda silně těžce nedával. Tyjo, tady je nějaký těžší, tyjo. Umři. Pojď, vymlátíme toho bossa, ne? Lidi. Jdem do něj. Tak. Další mrtvý. Další out. Pojďte tam. Tyjo, já to chci vzít jako lidi. OK. Už mě štvete jako lidi. Nějaký fragment jsem dostal, nevím k čemu je to jako. Tady to oživuje. Dobře já. Double kill. Jdeme mlátit tohoto. Pojď sem. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Já ti dám jako co proto. Budeš ještě plakat. Oh, tomu nic neubralo, tyjo. Help. Tak jdeme ho zmlátit tohoto. Dobře lidi, on už chcípne, dívejte se, já ho tady dodělám. A je po něm, oh yeah! Dobře jsem ho dal jako. Tak toho týpka jsem dělal. A zase se vám ozvu, až budu mít nějaký, až už třeba poslední o té baby, protože tak se mi to dělá líp. A jinak jsou tady tyhle, tak já jim napíšu potom, až budu někde v bezpečí, ať pozdraví do videa. Jako já to dělám vždycky, já vím, no. Já jsem už jsem s tím otravný, já vím, aj. Tak já se vám ozvu potom. OK lidi, mám poslední, ani to moc netrvalo. A ještě mě chybí jedna, počkejte. A tu musím někde získat, tyjo. Tak já se vám ozvu, až někde nějakou potkám, zase nefer. OK lidi, jsem u ní a jdeme mu zrubat a už chci, aby z ní něco padlo, tyjo. A tady je vedle hnedka, když tak pojíst. A máme to lidi! Úkol splněn, takže... Ty hajzle jeden. Dobře. Tak já si tady vyřídím to ještě s těmato. A máme to teda lidi. Super, takže máme to. A já se portnu do města a napíšu těm lidem, co jsou tady, ať pozdraví do videa. Určitě pozdraví dobře, protože jsou to v gildě lidi. Tak, jo. Takže, tak, si osedlám si koni, aby to jel rychlejš, dám si teď tu vílu. A ještě jim tady napíšu, ať pozdraví do videa. Pozdravte do videa. OK. Tak, pozdravte do videa lidi. A lahvičky nemám žádné, to je škoda. A asi to už půjdeme si vyzvednout odměnu, jestli oni nepozdraví, tak nevím. Oni jsou nějaký divní tady lidi, bacha na ně. A získali jsme nějaký věci a za chvilku budeme mít level 27 úkoly. A tohle to taky máme lidi. Prostě. Máme level up. Grácie, super! Level... Počkej, to mi nic nedalo. Jak to? Ne. Takže ještě mě zbývá ale trocha, tyjo. Tyjo, tak jdeme ještě někoho pokilit, já to fakt tady nenechám jen tak lidi. Jdeme, dneska dáme hype, level up a potom už to ukončím. Tak, jdeme tady na nějaký ty stvůry, jdeme zmlátit tady, jdeme vykostit. Tady nějaký ty nemrtví, tady nikdo není, jaj. Jdem sem třeba, tady někdo bude. Lol? No, to když tady je tento, to tady jako drtí. Pak
se dívám, no tady. Pojď, už je dám. Já chci level up. Pojď. Jo, tady jsem jinak získal nějaký ty věci. Sněhová esence, Jo, a mám kámen duší, jo. Super, za co jsem si to zasloužil. Tak, a jdeme ještě dál hledat. Jo, já bych si mohl nastavit to druhý zvíře, to přidává body zkušenosti, neboli XP body. Myslím, že je to tak. A body zkušenosti za poražení nepřítele. Jdem lidi už někoho najít, jo. Tak, dneska prostě to dáme level up. Jakože se jmenuji Krokouš. Tady jsou. Tady ty nefirtárky. Záleží na tom, jak dlouho to bude trvat tímto. Ale tady je hezky. Tady je hodně XPček. Tady se to namnoží. Dobře, pojď množ body. Pojď, tady tu vyndáme a už to bude. Já už chci level jejda. Tady nebudu čekat na to. Tak. Si to vydávám slušně. Úplně libově. Dobře. Jsem získal něco modrýho ještě. Ale tak jakože už by to mohlo být. Jaj. Fail na konci, tyjo. Konec YouTube kariéry, ne? Život v kostce. Počkej, kde se to dá zjistit? Postava, že? To je ještě dost celkem. Ne, 840 to bude hnedka. By to mělo být hned, ne? Ale tady, jdem to zkusit tady hypnout do divočiny. Poslední mapa. Kde bychom to mohli dát? Tak. Tady by to šlo. Nevím, jestli mě tady nezabijou, ne? Hrál jsem kdysi jednu onlineovku a tam normálně to bylo úplně... oni po mně si hážou, oni po mně hážou žaludy, tyjo. Já si jich bojím. Oni po mně hážou žaludy, lidi. Co to jako je? To tak no... level up! Super! Tak GG! A je to tam. Takže se portneme do města. Počkat. A pro tento díl je to asi všechno, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, klidně, jestli nemáte, a komentujte. Já si tady ještě dám nějaký věci a vylepšíme si malinko postavu, nevím, co si z toho máme vylepšit úplně. To pak záleží na mě, jak si to já udělám. Takže si dáme ještě vílu, ať nám to líp tady jede. Ať nám to líp jezdí. A zlepšíme si nějaký body na této postavě, takže postava... Jo, počkej, kde to je? Schopnosti, OK. Takže schopnosti, co si zvýšíme? Já nevím, lidi. Tohle? Počkat, to nejde ale nějak. Čudný nějaký. Získal jsem něco? Ale tohle bych chtěl. Nemáš dostatek talentových bodů. OK, tak já si něco zruším klidně. Tohle nepotřebuju. Máme destrukci level 2, takže si potom ještě něco nepotřebuju. Ještě třeba nepotřebuju mít tolik. Tohle mě strážce odolnost.
Ne. Výboj taky ne, ten mně přijde moc takový dobrý. OK, teleportaci moc nevyužívám, pojď sem tohle zničit. Tak, tohle chci ale. OK lidi, takže nějak jsme si to tady pošachovali s tímto a talentové body 1. No nic, zatím nepotřebuju stejně. Znalosti nějaký tady, to už jsem vám ukazoval v prvním díle, takže já se s vámi loučím pro tento díl a... Takže zatím čusák!